Tak já zdravím všechny diváky, tady je Merček a chtěl bych vás přivítat u svého dalšího dílu z Let's Play ze hry Fallout 3. Takže přeji příjemnou zábavu a bum prásk, je to tam. Dnes nás čeká úkol dostat se na můstek lodi, což je někde tudy, tudy, přesně tak. To znamená tudy, aha, a nebo tudy, kam to vede? Otevři. No, nechci. Jo, sta... Jej, já tam chci dovnitř. Já chci do stáze. Žum. Fajn. Dobrá, je tam někdo? A tady? Taky někdo, ale otevřeme to. Jsme rebelové, otevřeme tady dveře. Nějak nic tu pro mě nemáte, nějaký koule? Fajn. Co dál? Co dál nás tu čeká? Nechceme dolů počkat, tamhle jsou nějaké dveře. Wow, to je nějaké velké tady pro mě, na můj vkus. Aha. Kam vedete? Tam, kam jít máme asi. Předpokládám, vy vedete kam? No. Aha. Máte tu něco? Ne, ne, ne. A, kontejner. Epoxy, kalmary a velký krystálky. Jinak... Někdo mi napsal, nebo Book mi napsal, že krystálky jsou vlastně k ničemu a dají se pouze prodat. Takže jakmile se dostaneme ven, tak se nám z toho kápnou nějaké kredity, a tady kredity vlastně ne, zátky nám z toho kápnou a nikdo tam není. A můžeme to prostě prodat. Dostaneme z toho zátky, které se nám vždycky hodí, proč ne? Já jsem jedině pro. Nikdo? Nikdo. Nic? Nic. A tady? Nikdo, nikdo, nič, nič. Dobrá. A ještě tady. Fú. Nič, nič, nič. A tady už jsme byli, fajn. Dobrá. Tudíž, a vyhýlíme se, určitě. Modifikujeme. A nepřítel před branami. No to nás vůbec netrápí, jdeme ho eliminovat. Tudíž pokračujeme dále v našem bádání. Přebijeme klep, je to tam. No teď kudy? Fíha, jdeme úplně na opačnou stranu, než máme jít, proč ne? Já jsem si, tyjo, já jsem si chlek, úplně neskutečně, ale... Tak to bylo teda pěkný překvapení. Tyjo. To se mi tam... Přímě řečeno vůbec, ale vůbec nečekal. Atomizér nepotřebuju. I když... Ne, nechci ho. Biogel power modul. Epoxy power modul. Tak. Aha, štíty. Počkej, počkej, to udělá docela neplechu. Bum. Je to tam. Tak a my směle pokračujeme dále. Aha, tady už jsme byli, nebyli, ale je tady mrtvolák. A další, nějaké nářadí, to nás nezajímá. Fajn, tady nic není, jdeme dál. Ale mrtvolák mě zajímá. Alien, power modul. Oh. Yeah. Sorry, já tě nerozumím, ale... Ten se s ním poradil docela slušně, musím přiznat, že docela hustý. Takže jsem zmizel, paní R1. Alien Biogel, power modul, power modul, teleport nechceme, Alien, co máš u sebe? Ne, power modul, a ty, paní R, tak i power modul, jasná věcička. Takže ty nejdeš s námi? Jasný, chápu. Doufám, že nás nechci zabít. No očividně ne, jdeme, kašleme na něj. Takže to bylo jen takový malý zpestření. A ne, co se stalo s Toshi Gem Kagem, nebo jak se jmenuje. Pěkně to s nima vyřídil. Jednou provždy, proč ne? My máme jít? Tudy. Fajn, pokračujeme dále. Oh, robot, čau. Přeprogramovat, aktivovat. Tu. Nechce mě zabít? Ne, teďko ne. Běž na něj. Drone, poraď si s ním. Ha. Kdo z koho?
Počkej, odpoutej jejich pozornost, já zatím rozstřílem. Dej mu facku, neměř na mě, to se nedělá. Uhni. Hromada popela, kalmary a náboje. Tam vás je... Tohle nedá... Ne, to se nedá prostřelit, takže musíme jít tudy. Odkud na mě vyběhnete? Bum, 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 bum. Tak, ježíš, vás tam je. Fú. Tak, dron, cannon a... Něčím se radši vyhýlujeme. Máme tolik biogelu, ale nemáme... A, máme adapted biogel, super. Tak, stačí jeden a hned je nám líp. Já vás vybombím granátometem. Počkej, nedá se na tebe použít vac? 59%, nic moc. No střílej. Left leg. Jo, docela mu to zatopilo. Chcípni už. Ježišmarja, ty životy mě štvou. Adapted biogel. Ještě jeden si dám, ještě jeden. Budiš. No, k sobě si to dej, přesně tak, to je chytrý. Drone, ty to nezvlád. Umři už. Cípáku jeden. Ježišmarja, dobře, dobře, řekl jsi o to. Hajzle jeden. Ach jo, disintegrátor, jdeme tě disintegrovat. No, tvaří se jak velký gangsta, schválně, jak se budeš tvářit teď. Dvě ťavky do ksichtu, třetí, čtvrtá, pátá, šestá je po něm. S přehledem. Che. Power modul a krystal. Chudák, dron to nezvlád. Hromada popela, alien. Nic zajímavého. Ty máš co? Epoxy a power modul. Radiace nám přibývá, proč? To je jedno. Každopádně, co tu máme? Aha, poznámka, skvělý. Světýlko. To už asi neuděláme, co? Aha. Dobrá, příště budeme obezřetnější. To je teda pěkný. A, bonbonky. A, ňamka. A, další. Nekopej do nich. Tak, co tam máte dál? Hele, tady něco vidím. A, jasný, biogel. Potřeboval bych ty své kamarády, ale tady, aby mi vytvořili ty adapted biogely, ale obávám se, že to jen tak nepůjde, protože se mi nechce vracet a oni jsou přece jenom trošku daleko. Takhle. Co nás tu čeká dál? Turret? Kde? Tady jsou krystálky. Turret? Turete? Where are you? Drone? Jdeš s náma. Na koho střílíš? Nebo kdo střílí? Jo, turret. Tamhle turret. Bang. Bang. Dobrý, je po něm. Tady je ten štít. Už není. Kde se schováváte? Kam jste zdrhli vy, šulíni? Co se to tu pohybuje? Kdo je tu nepřítel? Aha. Já jsem si říkal. Kdo by nás tu obtěžoval? Kde je ten healing? Tady. Počkej, kam máme jít? Jdeme správně. Jum. Hello, my friends. Hello, everybody. I'm here to kill you. Yes, tady byl nějaký velký blbec. Jo, to je on. To je ten nechutus brutus. Někoho slyším? To seš ty? Jsi nějaký rychlej, ne? Už nejseš. Ještě někdo tam je? Jasný, vás tam bude víc. Krystal. Balíček cigaret. Zajímalo by mě, co to má být. Jak to, že mají u sebe takovýhle lidský, v vozovkách věci. Support dron. Ne. Hnus. Jo, tudy máme jít, to znamená, že půjdeme na druhou stranu.
Baseballová rukavice. Hele, kamarád. Kamrad. Yes. Come on. Come on, guy. Ještě někdo? Chce dostat do čenichu? Epoxy kalmary. Oh. Předválečná kniha, to se hodí. Jedna je za 100 zátek. Skvělý. Jdeme dál, jdeme na druhou stranu, tam kam jít máme a jdeme plnit úkol. Jo, pokračovat v plnění úkolu a ne dostat se na můstek. Tudy? The bridge, yes. That's it. Bank. Jsme tam? Co nás tu čeká? Sejmi kapitána alienů. No problem. Oh, to je on. Oh, počkej, nehejbej se, v klidu, kamaráde, v klidu. Dobrý. Dobily se nám vac body. Ne, chci to druhýho. Do hlavy. Jo, pěkná, dobily se nám body, opět. Pěkně se je prohlídneme. Ne, počkej, k alien. To máš negře. Tohle nerozchodí většinou, no. Pravda, že jedna těvka do hlavy. Daj jim to zabrat. Nestřelí do mě. Blbe. Healing. Šup tam. Healuje nás to vůbec? Ale dveře. Kam vedu? Počkej, nestřelí po mně. Velká pustina? Oh, shit. Jdeme ho sejmout, ať neštve mě. Prásk. Pěkná rána. Ty jeden. Mrňavej, já tě naučím. Je po něm. Krásná. Home run. Skvělý. Co máš u sebe? Captain Sidearm. Aha, nějaká skvělá zbraň, ale poškození pouze 37. Nic moc. Zabezpeč můstek. OK. Ještě se podíváme, co měl u sebe tu ten blázen. Disintegrátor. Beru. Protože si opravíme ten, co máme teď u sebe, jakmile vy... Odkud se tady berou? Jo, aha, to jsou naši kamarádi mimo jiné. Oh, mluví k nám alien. Ej, blázne, tu, kde seš? Eliota, než mi zmizíš. Paní? Jo, já jsem vlastně ženská. Co tam máš? No, já chci vyrobit... Biogel. Vedlejší účinky? Jaké jsou vedlejší účinky? Pospěšte s tím. S čím? Počkej, tak to je jedno. Já se chci podívat, jestli nemáme nějaké... skvělý. Helma... Ne, nic na nás nemá efektivitu. Skvělý. Posadit se křeslo kapitána. Ha. Yes, to je ten správný feeling like a king. Rozvod energie, to si savneme, než to, kdy budeme šahat na všechno ovládání generátoru. Wow, hustý. Tady jsou ještě nějaké místnosti, nebo místnost jedna. Oh! Počkej, uložit pro jistotu. Co kdyby náhodou? Já ho chci vypnout, ale. Tak jinak. Wow, to je... Oh, co to děl... něco se mi... What's going on? Co se děje? Neblbněte. Ale kontejner. Epoxy, power module, Kalmar. Co tam děláš? Wow, spaceship utíká před námi. Znič útočící loď alienů. Oh, oni nás útočí. Let's kill them. Kill them all. Je připraven. Aha, dopředu. Ne, tři dopředu. Střílej. Do prčic, ty jsou nějaký silný, ne? Co se sakram hezky střílen? Připravím výstřel, já chci střílet. Nestřílejte po mně. Jo, tu ten po mně střílí. Blbec.
Aha. Zadu blbec jeden. Stalo se něco? Udělali jsme něco? Co takhle? Takhle ne, tři dopředu chceme. Jo, teďko. Ještě jednou. Není připraven. Bum. Není připraven, uvidíme, až bude připraven. Střílíme správně? Míříme dobře? Ups. Samuraj, kde seš? Oh, A teď? Ups, čtyři. No co ti řekne, musíme to rychle skončit do prčic. Teďko by to mělo střílet. Ale ono asi ne, co? Jsou nějaký štíty? Tam zableskly, ale. Ne? To je blbý tohle. Šup. Šup. No, jsou tady zase, kamarádi. Ale rozsekej ho, blba. Je pěkný, no, že máme bojovat se cizími zařízeními, když nevíme jak. Shit happens. Vůbec tomu nerozumím. Zkusíme takhle. Boom. Tak zkusíme tohle, ten prostřední. Obe ono. Není to ono? No snad jo. Tak znovu. Foja. Dělá to něco? Snad jo. Fíha, už po nás střílí. Já nevím, jestli to něco dělá nebo nedělá. Teďko to musí střílet do prčic. Jak zamířím? To je dementní tohle. Mířit můžu? Nemůžu. Já se zničím sám, to je blbý, to je dementní. To zkusím znovu načíst a uvidíme, co se... Musíme to vykoumat znovu. Tak, jdeme na to. Zkusme to vykoumat. Takže, co teď? Toto je co? Vypadá jak nějaký štíty. Toto vypadá jak... Death Ray, yes. To znamená, že... Znič útočící loď alienů. Teď to musí střílet. Bum. Ne, to jsem nechtěl. Bum. Udělal to něco? Kdo ví? Tohle je možná nepřítel. Není to ten obrázek nepřítele? Zkusíme na něj vystřelit. Foja. Foja. Nevím. Asi jo, já myslím, že tak do něj stříme. Do pr... Zabije. Co ty tu chceš, šulíne? Kde se tu berou? Zabili jste? Jo. Foja. Jo, střílíme po nich určitě. Tohle je naše loď a tohle je jejich loď určitě. Doufám. Určitě je to tak, doufám, že jsem na to přišel. Tohle bude naše loď, tohle je jejich loď. Takže jsme vlastně předtím skoro rozstříleli. No to je jedno. Nevadí. Chybami se doufám, člověk učí. Foja. Ještě dvě rány po nich. Rozsviť se. Foja. Fire in the hole. Ještě jednu.
Čavku, pojď, pome. Je po nich, yes, hotovo, no profesionál. Wow, to je docela dobrý, dobrý efekt. Tato galaxie není dost velká, přesně tak pro nás oba. Dobrý. Jak se to rozplesklo úplně. Krása, krása. Co tu ještě máte? Já vím, že to je pěkné. Uf. Nezasáhne nás to. Tam vidím chybu v textuře. To je jedno. Wow, to je paus, jak tam hoří. Slušný, slušný. Doufám, že nás ty trosky nezasáhnou. No krása, krása. Dobrá, dobrá práce. Zvládli jsme to, týme. Můžeme na sebe být pyšní. Co to pro nás znamená? Oh yeah. Teďko si můžeme posadit jako králové do křesla. Dobrý film. Můžeme ještě střelit. Můžeme. A co by se toho, kdybychom udělali tohle? Jo, radši nic. Nevím. To je jedno. Fajn, tohle máme hotovo. Polsne. Yes, that's it. Jasný, jdeme pryč. Let's go away. Všechno beru. Rozeberu vás, kamarády. A zbraň, může se nám hodit. Proč ne? Beru. Jasný. Co tady budeš dělat, blázne? To je blb. Modifikovat, vyhýlovat a mizíme pryč. Odsaď. Velká pustina, aha. Tak se ještě podívám, pracovní stojan. Co to udělá? Ovládání. Nechci vyrábět nic, ani vyrábět nepotřebu, ale akce pracovní stojan. Aktivuje se někde jde. A co to nahoře? Jo, aha, tak to můžu aktivovat tady. Fajn. Stázní komora. Co by mě zajímalo, k čemu to je? Můžeme tam vlézt? Nemůžeme. Do stáze. K čemu vlastně by nám to bylo? Dobrá tady. Engineering core. Nechceme. Co jsme tím ovládli? Tady je kdo? Tady jsou ty dveře, které byly zavřené. Jo, tady byl vlastně ten týpek, který se sem přiteleportoval. Wow, Toshigo, ty to zvládáš. Hajimari. Niketsu, blablabla. Mějte se to pěkně. Mizím pryč. Adios, Pepinos. Bylo mi ctí s vámi bojovat bok po boku. No a vlastně jsem si to celý vybojoval sám, ale stálo to za to. Dostali jsme 3 levely, nebo kolik? Myslím, že 3,5 levelu zhruba. Tak jsem spokojen. K tomu spoustu munice. Super zbraň, super silnou zbraň. Wow. Jo, my se tam ještě můžeme... Aha, my se ještě tam můžeme teleportovat zpátky. Skvělý. Jo, teďko bychom měli být... Pohoda. Všechno je úplně... nepřítel. Tak pojď, vyzkouším na tobě munici. Bang. Rad, škorpione. Nehejbej se moc. No jo, on leze po zdech. To je spider škorpion. Jak zdrhá pryč. To víš, jo. Já mám munice dost, neboj se, ale spíš opotřebování zbraně mi bude trápit. No, to si opravíme u nějakého obchodníka. Kufr, bojová zbroj, pff. Si nechte, prosím pěkně. To si prosím pěkně nechejte, kde jsme vůbec? The bridge? Yes. Aha! Fajn, a kde jsme elektrárna modepl... Aha, tady jsme přece začali, že ano? Nebo... Ne, tady byla loď, ne, někde poblíž. Nebo nás to šouplo někam jinam. Šli jsme severně od Modepole 13. Myslím, že to bylo tady, ale ta loď zmizela. Je to možný? Nebo tady někde bude za rohem? Co? Co vy na to? Protože tam byla ta zbraň. Jo, tady u toho UFO, tady byla loď. Myslím, teda aspoň, že byla. A tady u něj byla zbraň. Nebo on měl blaster, není to on, ona ta zbraň? Nevím, ale vím, že... Jste mi psali o té zbraní plechovka, nepotřebuju. Takže když tak při nejhorším se můžeme teleportovat zpátky. A teď si jdeme pro naše zasloužené zátky. Hurá do Rivet City!
Jej. Flaku, připrav si své zátky. Lying, přesně tak. A neb, jak dobře lhát. Tak, jsme tu. Škoda, že jsme nedostali nějakou super hustou zbroj, to mě docela mrzí. Nějakou alienskou zbroj. Je pravda, že mě trošku jinou tělesnou stavbu, ale mohla by tam být nějaká hustá zbraň. Teda zbraň, zbroj. Jdeme tam. Flaku! Doufám, že se na nás těšíš, kamaráde. Halo, my friend. Šrapnel. Jasný. Máš zátky, super, super. Co ti prodáme? Tyjo, to je drahý. Biogel. Blaster, kolik má... Poškození... Jo, a na tohle to stří mimozemský energetický článek. Těch moc nemáme, ale... 111 poškození, wow. Tohle si... Nevím. Jak to uděláme ještě? To... A, epoxy, to asi nepotřebujeme, tomu prodáme, ale vlastně ne všechny. Tak, přijmout, konec. A jdeš mi opravovat nějaké věci. Zbroj, zbroj, plamenomet, rotačák. Nejde o plavě víc jak 49%. To je škoda, ten blaster bude fakt hustý, ale... Blbý, že mi nemůže opravovat líp. Tak mi něco napadlo. Napadla mě dobrá věc. No, uvidíme za chvilku. Epoxy. 30, co mi dáš za 30? Dobrý, tak ti dáme ještě 10. Spokojenost? Ještě ti dáme 7, nebo 9. Spoko. Lupeny. Buffout. Buttercup toy. Wow, 101 zátek. Wow, dobrý, dobrý. Captain's sidearm. Ne úplně k ničemu. Ale 337 zátek. 1349 zátek. Wow. Tohle taky, to je úplně k ničemu. A 202 zátek. Drtič kolen. Wow, to už vůbec nepotřebuju. Jet. Jeden, dva ti dám. Dobrý, měj se pěkně a... Ah, to jsem nechtěl. Já se chci podívat ještě za... Jinam. Ještě za tou babou jednou. Come on, come on. Jdeme. Jdeme se vrátit na loď. Doufám, že tam ještě budou ty naši kámo... Ne, ty naši kámoši. Tady. Homing beacon. Zabití ve spánku. Nula. My můžeme jako zabít ve spánku? Třeba když bude spát a dát mu granát do kapsy. To je docela slušný. Wasteland. Come on. Tak, jsme zpátky? Bížum. Ano, jsme na tom mostku. Zbyl tady někdo? Ano, všichni jsou tady. Somach, tebe hledám. Je to Somach? Ne, to je Sally. Somach. Kago. Somach. Somach, kde jsi do prčic? Když tě potřebuji, tak tady nejseš? Kde seš? Kapitán kosmosu. Díky za to, no, dobrý. Jak jde život ve vesmíru? Pohoda. Díky za pomoc, bez tebe bych to nezvlád. Není o čem podat zprávu. Super. Není o čem podat zprávu? Nope, nic nového. Takže ona mi bude dávat takové zásoby. Kde je Paulson? A se nedivím, no, když trošku po nějaký době se probral po nějaký, když je to cowboy, tak po nějaký tý stovce let. Není o čem podat zprávu, to už jsme se ptali. Už musím jít, měj se pěkně, OK. Já chci ale Somach. Tam je dokázal opravovat věci. Somach. Somach. Hele, Eliote, nechceš jít se mnou? Exote. Oh, on mi přidává zbraně. A ještě něco máš? Kde je Paulson? Ale já chci Somach. Kam zmizela? Blbka jedna.
No není tady. Somách. To jsou fory. Tak nic no. Protože ona nám opravila věci a ona nám je opravila na maximum. To mě trošku zklamalo. To je škoda. Kde ji najdeme? Nenajdeme nikde v River City? Já tuším. Nemám tušáka, opravdu ne. Fajn, co teď uděláme? Tyjo. No. Tak, to je hustý teda. Mapa světa, tyjo, potřebuji se ještě zbavit těch věcí. Kde to můžeme prodat? V tom ne. Likvidace obchadu, odpadu. Brod utopeno, Paradise Falls, ano, to je ono. A tam vlastně přece jenom byly ty Nuka-Coly, Quantum. Tam byla vyexpedovaná ta Nuka-Cola Quantum do toho obchodňáku tam někde, ale nevšiml jsem si, že by tam někde byl obchodňák. Každopádně, jo, mělo by to být ono. Paradise Falls, yeah. Ukaž mi místní mapu. No, oh, fajn, to je jedno. Jdeme dovnitř. Hello, Gross. Grosse. Jo, to je ten, co chce otroky. Jo, kašlu na něj. You again. Me again. Kašlu na něj. Na otroky mu zvysoka kašlu, nebudu mu schánit nějaký otroky, ať se sežene sám. Jednoduché řešení. Kam tohle vede? Vede? Nikam? Nikam. Paradise Falls Shopping Center, ale tam asi Nuka-Cola moc nebude. Quantum. Přeci jenom, možná by se nám hodil ten perk na přeměňování 10 Nuka-Col na Nuka-Colu Quantum. I když docela nevýhodný poměr, museli bychom najít, kolik jich mám mít celkem. 30 Nuka-Col Quantum, takže zhruba 150, nebo kolik mám u sebe, 13 jich mám u sebe, no nevím, to je prostě dost. Otrokář. Vůbec tě nepotřebuji, chci, co to je, lock and load, aha, obchod. Nabít audisti, přesně tak. Oh, to je docela krutý. Nám se ani nehorší karma? Už asi se nemá jak zhoršit. Kámo, ty tu nic nemáš. Nic, co bychom potřebovali. Vlastně my už nic moc nepotřebujeme. Bedna s municí tu jsme prohledali. Tohle taky. Jdeme tě zbudit, kamaráde. Tudy ne? Tudy, jasná věc. Tak, co ty hubičkáři, ještě ti to naleze na mozek? Prosichr, zkusíme to. Ups. No, to je blbý. Kašleme na ní, nebudeme ho tady obírat. Chudáka jednoho. Ne, to jsem nechtěl. Vstávej. Jasný. Jasný, kde... Ukaž mi svůj inventář. Takže, prodáme ti co? Blaster ne. Atomizer. Proč ne? Power modul, tohle stříjeme taky na power modul, takže to nepotřebuju. Teďko. Epoxy, všechny epoxy, jasná věc, OK. Třeba tohle, budíš, a je to vyřešený. Jinak nemůžeš mi opravit zbraně trošku líp než tam ten blázen? Jo, ale nám se to trošku porouchalo. 51%, umí trošku líp opravit, skvělý. Rotačák. Kolik máš prachu? No nic moc. Co ti mám vůbec dát? Třeba koláčky, jet, krevní balíček. Malý krystal jenu, tyjo, my jich máme taky dost, koukám. Na to nemáš, co? 12, 10 mi dej zpátky, je dobrý, ej, to akorát, koukám, přesně. Úplně přesně. Jasný, měj se pěkně. Docela by mě zajímalo, kde se dají nejlíp opravit zbraně. Když tak mi to napište do komentářů, zajímalo by mě to. Pokud to víte samozřejmě. Tak jo, díky za zhlédnutí tohoto videa. Dneska budeme muset končit. Takže dokončili jsme DLC. Asi se pomalu, opět se pomalu porozhlídeme někde po tomto okolí. A pustíme se pomalu někdy do dalšího DLC. Každopádně
pro dnešek už by to tedy stačilo a se ještě podívám, kam vede tohle. Aha, kasárny. Tady možná můžeme naverbovat nějakého kámoše. Fajn, dobrý, tak jo, takže díky za zhlédnutí, pište komentáře, lajkujte, sdílejte, odbírejte a těšte se na další videa. Zdarec, Merček!